Usted nadie se repara. Nadie se repara. Será, será. Ok. User left your channel. Channel switched. More work? Yes, my lord. A chlupis to hraje poprvé, tak můžeš radit. Po poprvé, po druhý, no. Předtím to hrál 5 minut. Alright. Off I go then. Že kdo? Kdo to? Ten Hubis, myslíš? Cože? Hubis, nebo? Jo, Hubis, no. Jo. Že tady nebude žádné AFK jako předtím. Nakonec to vyhrává TL. Jo, to no. Skvělová do lejtu, no. Se nějak orientujem? Nice. A to celkem jako jednoduchý, to je jako to moc není, ono je ze začátku toho je, vypadá, že to je moc, ale v skutečnosti toho strik není. Měl potom měl šívaný damage a strašně vysoký attack speed. Jo jo. Ta dálka četka je strašně broken. Ty šípy lítají prostě úplně. Já to nejde. Ale já jsem mi zase, ať jsem na svém nejvíc životu, to jsem kdy v životě viděl. A co má tady Ranger Car za pasivku? Nevím, nevím. Ale ten Ork mě baví, ten Ork je dobrý. Jo, jo, a to on se nějak nebustí staty, ne? Jo, on si boostí sílu, myslím, že jí dvojnásobí. Jo. Já měl 6000 síly v základu, jo? Základ jsem měl. Já měl 12 000 síly. Jo, jasně no, to je dobrý, no. A potom to skombinou s tou Fire Force a víš, co se stane. No jo, jo. Že on lepé, tam je nějakou věc, která mu dává nesmrtelnost, dočasnou dobu. Aha. Takže to bylo takhle. Ona ta Fire Force ho one-shotla, ale ona mu to zůstalo, on dostal živý nějakou dobu. Jasně no. Takže mě stihl ustřílet. A já měl asi, kolik to bylo? 700 HPek? Jo. To je jako dobrá šílenost. To je dost no. A co za hrdinu mám je teďka? Máš koho máš? Tak jo, lidičky máš. To je paladina. Lidi no. Děl jsem to? Jo, dobře. No basic strategie. Ježiš, tohle no. Asi neumlátí. Kde přijde toho? Brewmastera, tyjo, to je zajímavé, to je strategie lítaj. Je většinou lidi preferují, koukám ty neutrální hrdiny. Já si tak moc dobuji nepřijdou, ani nevím proč. Někteří, samozřejmě, dobře, teda ten Erexer je hodně tanky, ale... Na začátek hlavně dobrý. A ten Brewmaster, tak on zapaluje. Pak se rozdělí. Zapomněl jsem zase ty inkam. Další inkam. Třikrát její level snižuje armor enemy. Jo, ona snižuje armor, jo, dokonce takhle. Za level. Enemákům. Tak proto jsem měl asi minus 500 armor. Jo, jo. Dobí útišnice, pošvazou dopředu. To je divno, a ten minus 500 armor ti, nevím jestli to funguje tady takhle, ale že v normální Markov to ti minusový armor zvyšuje damage, takže. Jestli teď to zvyšilo damage, který do tebe dával, tak je to hodně. Jako ono to nebyla potřeba, on měl attack speed, že ty šípy, to byl prostě laser, to byla čála. A měl 16 000 damage, takže jako. Jo. Ono je těch 17 000. 700k damage jde rychle dolů, když prostě letí takhle. Jo.
To musel být jedný dobrý, no. Jako, říkám, to byla ISO, to byla čára. A že lidi preferují toho Kaltaset, jo. Hodně stavět. Nějak poslední dobou, jako ten Fenix je tak dobrý. Jako to spalování je sice dobrý, ale ne, když máš třeba, když ty třeba postavíš za humanity. Kapitáne, ten no. Spellbreaker. A ty ho přece máš ještě silnější než footmani, takže jako ono se vyplatí je stavět. A jako vykantruješ tím tady toho týpka, no. Tak každý tady rešuje tier 3. Pojď to stíneš ustřívat, chce XP. Jo, stihl jsem to. A ty XP ti hrdinu do hrozně pomalu. To to nějak sníží, jo. Vylašujete ty trojku mi vůbec. Jo, všichni. Teda kromě toho... ...týlovýho asi. To asi vyplatí, jako na ty... A co? Ty Airy jsou asi broken, no. Já vím, že to je vždycky broken a mě to nebaví jezdit. Je vždycky prostě naspamuješ letecký. Je to broken, nikdy nebavilo. No, no nemají to dělat ani broken. Ani v kampani se nikdy nejezdím spam letecký, když vím, že prostě tím dokážu všechno rozmrdat. Nemají to dělat ten broken. Tak já jsem jak v tý, jsme to normálku, že jsem měl vyber, než jsem udělal. Tak jsem měl Blood Last. Jsem měl jenom pár šamanů a... Jako to je dobrý a tak spíš. Já jsem měl pár šamanů a těch taurenů. Spirit, šamanů tauranských. Hral jsem jim Spirit Link, Blood Last a... Ale to rozmrdalo všechno, ty vyverny. To je taky dobrý. Jo, už tam jeden můj gryfoník. Ale jak mě mohu takhle rozmrdat? On má, come on. Jeho bys dělal tyhle ty. Ty gryfoní jsou strašně silní, ale. Běžte s gryfoma někam. Ne. Ne, proč hýluješ jí? Proč nehylnu toho Gryfona, to je idiot. Že je šikovnej. Idiot, fakt. Jo, na to štělo, no super. Kdyby hylnu toho Gryfona, tak na tom nahm líp, on přežije a dává damage. Heal nedává takový damage. To je minimální damage oproti tomu Gryfonu mi. To je zajímavá strategie toho Depsiho, ne? On dělá tyhle ty druidy. A dělá Chena, Stormstone. To je hodně zajímavá strategie. On dělá Druid of the Talon, úplně od sebe daleko oddělá, od, jakože odsazené od sebe. Je vítaj nahoru prostě. No. Ale on je odsazuje úplně daleko, on je třeba udělá jako, že postaví jednoho nahoru, dalšího třeba o hodně políček doprostřed a tak, víš to. Že to je úplně takhle odsadil a je to zajímavé. Ten Tealovej vyrašoval inkam na 4, ne, jo. Já ho furt nedávám. No. A teďka se mi tam kutěm dojdu mohle stakovat Jolanda. Když vlasy. Zachvaňte jí. A ne. Ježiš, jako je sklad. Že ta síčka, když tam mám ty footmany, kteří to zdrží, nepomůže. A ty tvoje nedávají moc semiš, tyjo. Ty útišnice? No, ty tvoje hrdince, no. Spalování taky na ty znudy nahoře nefunguje? Právě no. Ten Gryfon až letí. Ten červený už má golemy, takže tam to spalování taky nebude fungovat. Potřebuji na jo, můžu dělat Stormhammers. To udělám Stormhammers, to je dobrý ten Stormhammer. Hodně dobrý. Lol. Jo, jsem 15 za humany.
Kuby si udělej na ty Gryphony spíš ty Battle-Idly, ty by je měli vygumovat. Teda měli, mají tu ability, že ani skočí a dají jim velký damage do leteckých. Já skonečně o to, aby ty tvoje ty jeho tornáda. Jo, jo. Jako zajímavá strategie, no. Tornádo je tady všechno. Já jich mám ono. Yes, my lord. All right. Off I go then. Righto. All right. Work complete. Máš jich hodně, jo. Nějaký dojády, ať... Jo, počkej, tohle je na Gryfony, aha. To mám upgrade, no špatný upgrade. Na armory. Ok, oni tam teďka měli naletět, jestli to máš vyzkoumaný. Musíš vyzkoumat? Nebo, ne, nebo nemusíš? A je hotovo, skoro. Že nemusíš ani. Nebo dva je po Gryfonech. Je to strašně otlavný. Jo jo. Ještě a golemy, kteří jsou magic muní. Jak je vynesel do vzduchu, ne? To je tak... Dobrý jít, jo. Trošku mimo, ne? Ten oheň hodil. Hodil oheň mimo, jo. Že to hodí na toho jednoho druhýho a místo by to hodí trošku doleva, to hodí na všechny ty moje učišnice najednou. Jo. To slow od těch dvěját byl dobrý nápad. Ne, ty blesky, ne, dej tam silence. Jo, blesky. Jak to teďka sípne všechno na. Ne, zručte to, moje učišnice. A taky píčovina, že oni nestřílili po těch leteckých skoro vůbec. Jo, čtyřka hrdina paladin, nice. Samozřejmě, že musíš spamovat ty Gryfony, že jo? Jo, musím. Jasně tak, už mi na ně mám pěkný upgrade, tak... Takže na Stormhammer a tak. Ještě udělám priest a tě healuju, až je to. Nahituješ, tak já tě pohýluju pěkně. Tvůj věžku pokryl. Yes, my lord. Yes, my lord. Righto. More gold is required. All right. Yes, my lord. Work complete. More work is somewhat. Repete, však jsme ještě ani nedohráli. No, respektive, že to ani není close. Já ani nevím, kdo vyhraje. A nevím, jestli dám ještě. Asi už ne. Asi až další, jo, sobotu. Mně se líbí, jak naletěj vždycky do jednoho a pak tam zbyt ve šňácí. U taky trošku vyšší inteligence by taky nebyla špatná toho AIčka. Jo, že by je jako rozeslala různě, jo. Jako neříkej, aspoň že trošku vyšší inteligence by to chtělo. Ne, no. Záleží, jak to chceš udělat, no. Ale ty nezvedneš tady ty dva ty. Takže zabije těma golemama. Jako zajímavá strategie ten červený, to jsem ještě neviděl. Teď moji Gryfoni mají více HP, takže už je tak rychle nezabijou. Jo, zabijte ty, tak než mě zabijou, moje. Dobrá práce.
Tady to je špatný, to je špatný. Jo, mají gryfani přežili všichni. Ten vůči tomu nic nemá. Dovoje mají gryfani. Na maximum mají damage. To bych zakázal tady tohleto. Já bych to zakázal používat. To je ještě 10 sekund, no, jako to nahitujem, no. Nezničí to, nahitujete to hodně. Ale to se ubraní, to jako má damage, ta fort je celkem velký. Teď mi kam je toho půlka vyletí nahoru. Jo jo. Jo, mě úplně vygumovali jste mě. Asi GG bych řekl. Lol, to bylo rychlý. Ten katapult to možná... Ten katapult bolí. Ten katapult to možná zničí, jakkoliv. Ten toho zim možná. Vím, že Hubi se až moc soustředil na ty airy. Takže se Hubi si soustředil až moc na ty troly. On to je, jo. Oni nejsou moc dobrý do pozemních. Hubi si to asi lívnul. Hubi si to lívnul, takže... Stejně jsem možná se nechtěl dát. To, a ty jsi docela tahal, ty jsi měl hodně velký skóre. Len ty učišnice jsou dobrý, ale... A já jsem to tahal u nás a jsem měl skoro dvojnásobnej damage než mi dva teammate, tyjo. Nebo skoro takový damage jak mi dva teammate dohromady. Tam o trošku menší. A co mám říkat já? No ty taky, no. Jako když u mě sečteš jakoby Hubisův a toho modrýho, tak skoro to mám. Jo. Tož ty zase ne. Jako jo, ne, taky. Tak, no to taky, ale já jsem... 5000 míň a já mám, nevím, kolik, 7. Celkem podobný o 8, no. Ne o 10. Ne o 8. O 8 tisíc, o 8 tisíc míní damage. 5? No, to je 8 tisíc míní. Jo, 8. To je skoro podobný, no. A u mě to je o 5. Ale ten modrý, mě přišlo, že nic nedělal, tyjo. Ten modrý tam měl pán footmenu? No.